Když vyjíždí do terénu lékař, tak by mělo projít na dispečinku nějaké triážování toho výjezdu. Za 24 hodin jedeme zhruba ke 300 výjezd, jako ke 300 případům v Ústeckém kraji, v celém kraji. Případů. A zhruba přes 500 volání na tísňovou linku máme. Nikdo nevíme, než to srdce zatížíme kombinací tvrdýho alkoholu a energy drinků, což to je jako fakt takový sebepoškozování ve skleničce. To když vidím, tak je mi těch lidí opravdu hrozně líto a ta osvěta tam úplně selhává, protože na baru první, co jako vám někdo nabídne, je kombinace drahýho tvrdýho a drahýho energy drinku, že jo? Tak to je takový jako promo drink. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Obvykle tady mívám ženy, ovšem dnes jsme to změnili a mám tady dva chlapáky, dva Prokopy, nekecám, opravdu. Prokop Sejf a Prokop Voleník. Vítejte, chlapi. Ahoj. Ahoj. Tak prokopneme to, veďte. Tak jo. Prokopneme to spolu. Ale dlouho neřekli. Víte, no. Ale vy jste se hledali, až jste se našli. Teda já musím říct, že vlastně z Prokopů moc neznám a teď jako rovnou dva na jednou, to je pecka. To je co? No, hele, to není náhoda, veďte. Asi ne. Kluci, jste tady i kvůli tomu, že my se s váma teď budeme na stránkách lifey.cz vídat velmi pravidelně. Vy máte společný pořad, kde my se můžeme dozvědět tak nějak jako, jak postupovat, když se nám něco stane, nebo jak pomáhat přímo na místě. Ten pořad v tuhle chvíli najdeme na YouTube, ale taky bude teďka právě na tom lifey.cz a náhodou se jmenuje Prokopnem to spolu. Prokopni to. Prokopni to. To je takový jako až jazykovám. Velký no. A malý Prokop, prokopni to, prokopnem to spolu, prokopni to. No a tam teda začneme od začátku. Jo. Já jsem viděla první díl a ten je zajímavý. Jo. Takže jak to je teda? Ty si přijedeš pro zraněného sanitkou. Já si přijedu sanitkou k nemocnému, ke zraněnému. Nějakým způsobem ano. Zaléčím, vyšetřím, zaléčím a rozhodnu, že potřeba ho odvést do nemocnice, tak ho odvezu na urgentní příjem do nemocnice. A tam už je tým lékařů, tam ho předám. Třeba i se mnou, třeba i s Prokopem. Ale zkrátka tým nějakých specialistů, který si toho pacienta převezme a pokračuje v té nemocniční péči, ať už to potom znamená pro toho člověka cokoliv. A řeknete, ne, tady to kliště vytahovat nebudeme, odvezte si ho zpátky. To neřekneme. Aha. Rozhodně nikoho nevyhodíme takhle, i když bychom jako třeba občas chtěli, což samozřejmě nedáváme jako profíci najevo, ale když na to přijde, tak je to kliště nakonec někdo vytáhne, ať teda jako je to takové. No. Natužívání možná. Pak vysvětlíme, ale dobře, takže jsem na urgentu a tam se rozhoduje, kam půjdu. No, je to tak, že o tom se rozhoduje už předtím, než na ten urgent ten pacient přijede, než ho tam Prokop přiveze, tak už musí mít nějakou rámcovou představu, co toho člověka trápí a kam ho v té nemocnici chce směřovat. Jo. Jestli potřebuje dokonce ten urgent, ten urgentní příjem, nebo jestli postačí v nemocnicích, v kterých ta služba je pohotovostní služba, což i to se může stát, že se na chviličku zasupluje ten urgentní příjem, který může být vytížený, protože tam se mají starat o lidi skutečně s nějakým ohrožením zdraví a života, a nebo jestli skutečně ten člověk potřebuje rovnou transport na nějaké specializované oddělení, k příkladu na ARO. Když by skutečně potřeboval rovnou na ARO, tak o tom rozhodne Prokop už v terénu. Já jsem laik. Co teda jde na ARO? Co to je? To je třeba ARO člověk, nám který... No. Chodí lidi, kteří mají poškozenou neboli ztracenou, přišli o nějakou základní životní funkci. Takže jsou lidi v bezvědomí, kteří nedýchají nebo kteří mají problémy s oběhem. Můžeme si představit třeba člověka se zástavou oběhu. Jo. A ten zbytek teda jde... A ten zbytek, který není tak vážný, teď to vůbec nechci podceňovat, tak se rozhodne, co se s ním bude dít někde jinde s jinými lékaři. On je to ještě dáno tím, že jsou nemocnice, které mají ty urgentní příjmy, a pak jsou nemocnice, které urgentní příjmy úplně nemají ještě vytvořené, a tam právě směřujeme pacienty právě s tím selháním té základní životní funkce rovnou na ARO, ale v případě, že je to velká nemocnice, jsou to ty krajské nemocnice nebo fakultní nemocnice, kde ty urgentní příjmy jsou, tak právě vozíme i ty zresuscitované nebo resuscitované pacienty na ty urgentní příjmy, a tam už právě stojí Prokop se svým anesteziologickým týmem, přebírají se ode mě tu resuscitaci a pokračují pak úspěšně, nebo bohužel někdy taky neúspěšně. Říkám, nemoc je dynamický děj, který se neustále mění.
kolik výjezdů máte takhle třeba za měsíc? Tak já mám poslední čísla teď z úterní konference, co jsme měli v Ústí, a za 24 hodin jedeme zhruba ke 300 výjezd, jako ke 300 případům v Ústeckém kraji, v celém kraji. Případů. A zhruba přes 500 volání na tísňovou linku máme. Jo, protože některé případy se vyřeší po telefonu na radou, anebo se přesměrují na někoho jiného. Aha. Teda teď jste mě překvapili. 500, to je hrozně velký číslo. Ne? No, to je 500 volání a 300 výjezdů za den, vlastně, za 24 hodin. Na kolika posádkách? Máme 37 záchranářských posádek a 13 lékařských posádek a jednu leteckou. Těch 13 lékařských posádek máme ještě rozděleno na 7 RV systémů, to znamená, to je ten doktor v tom menším autě, v tom SUVčku třeba, a 6 máme stále ještě velkých lékařských posádek, kde je lékař vlastně v té velké stanice, v tom tříčleném týmu záchranářském. Teďka, když začalo léto, k čemu tak jako nejčastěji jezdíte? Tak já předpokládám, že budeme jezdit právě k dopravním nehodám motorkářů, cyklistů, úrazy na kole, taky hodně úrazy na kole cyklistů, lesci, protože Ústecký kraj, máme tam krásné Krušné hory, máme tam lezecké vlastně oblasti, pískovce, kde se hodně leze. Myslím si, že budeme jezdit k úrazům, co se týká třeba na koupalištích, bohužel i k tonutí předpokládám, že opět zase vjedem. Když se nám bude chýlit konec léta, začíná nám zase houbařská sezóna, takže zase houby budou. Otravy, jo, jsou takhle častý? No, nejsou úplně častý, ale tam je velké riziko právě při tom sbírání těch houb sebrat tu jedlou houbu. Jo, a v případě to ví prokop, že kolikrát může dojít k nechtěné záměně a ono při požití opravdu jedovaté, nejedlé houby, pak bojujeme opravdu o vteřiny, o minuty u těch pacientů, kteří pak končí třeba na akutní dialýze, jo, se selháním ledvin. Jo. Jsou prostě houby, které se nejí. Pojďme na zranění, které se můžou stát nám, našim dětem, teďka v létě na zahrádkách, a jakým hlavně můžeme předcházet. Tak nejdřív, co se může stát a jak tomu teda předcházet, případně jak to řešit? Máte nějaký seznam top ten jako nejčastějších úrazů? Top ten asi nemáme statisticky, nebo já nemám, možná Prokoby sáhnu někam do svých statistik, ale myslím, že není asi důležitý, co hrozí nejvíc, co trochu míň. Jsou asi věci, kterých se bojíme nejvíc, který to dítě, když teda jsme zmínili, že se budeme jmenovat dětem, který nás trápí. Mě rozhodně trápí vodní plochy, jestli tak můžu říkat bazénů. Prostě bazény a nějaký přístupný plochy pro děti, to je prostě každoroční trápení. A i když já si myslím, v naší sociální bublině už o tom ví každý, ví, že ty bazény a ty vody mají být nějakým způsobem chráněné, stejně se každý rok stane nějaké neštěstí a někde se nějaké dítě utopí. A přijde mi to jako naprosto zbytečné ztracení zdraví života, kterému se dalo předejít za pár, já nevím, přehled 100 korun tisícovek, ale pokud mám bazén, tak snad se dá nějakým způsobem zakrýt, anebo aby to dítě někdo hlídal. To je něco, co si myslím, že se dá preventovat, a pak už je pozdě. To je taková ta situace, že to už nejde vzít zpátky. Takže rozhodně je to topení, rozhodně to bude se grilovat, takže to jsou nějaké popálení, když na to dítě něco spadne, do něčeho šáhne, což se teda může dít celý rok v kuchyni, ale to rozhodně hrozí, nějaké otravy. Když se dítě dostane k tomu, já nevím, že se napije nějakého tekutého podpalovače nebo takovýhle těch chemikálí, ke kterým se dostává najednou snadněji, než když jsou někde v garáži 2 metry nahoře a najednou se válí v jeho dosahu, to se může stát. No a pak to jsou pády, trampolíny, jak bych mohl zapomenout na trampolíny, to je teď taková oblíbená kratochvíle. Ty děti mají hrozně rády. Jo, já tomu věřím, že mají děti. Způsobuje to vážný zranění. Jo. Já jsem slyšela, no. Tak když si člověk představí, ta trampolína, tam má nějaké ty pružiny a nejenom do nich, ale může spadnout to dítě ven, blbě spadnout na tu trampolínu. Další z úplně zbytečných úrazů na zahradě, ale úplně zbytečných. Jo. Se to nemusí stávat. Tohle všechno my uvidíme i ve vašich videích, teda neuvidíme skákající děti, ale to, jak můžeme tomu předcházet, jak to můžeme řešit. Ale my si to v rychlosti můžeme říct i teď, třeba ty dva příklady. Zajímá mě, co dělat, když teda se nám dítě popálí na té grilovačce, než přijedete vy. Tak důležité je okamžitě zavolat na tísňovou linku 155. Říct tak adresu, co moment se stalo, že mám... Prokope, promiň. Proč ne 112? Tak, linka 112 je vlastně Evropské centrum tísňového volání. Samozřejmě může zavolat na 112, ta 112 tě velmi rychle přepojí k nám na záchranku. Tísňová linka pro zdravotnickou záchrannou službu v České republice je 155.
I ta 112, tak to velmi rychle přepojí, neptají se tě, odkud voláš, jak se jmenuješ, rovnou to přepojou, předávají nám to, že mají nevytížený hovor, jo, že mluví s paní, která má opařený dítě, že rovnou mi tě předají a my se ptáme, odkud voláš, místo a adresu toho zásahu, to potřebujeme vždycky vědět, jo, to je velmi důležitý, pak teda, co se stalo, jak je popálené, kde všude je popálené, v rámci první pomoci, pokud ty oděvy, to oblečení, když to řeknu jednoduše, pokud to jde sejmou, není to přiškvařený, připečený k tomu tělu, tak to opravdu sundat, chladit. Jo, pod proudem studený vody, to, co mi v tu chvíli teče prostě v kohoutku, jo, chladit, nebo namočit utěrku. Jo, a jako namočit co nejstudenější utěrku, voda, nebo... Co nejstudenější, jo? V tu chvíli co nejstudenější voda, jo, a přikrajit opravdu tu popálenou plochu, přikrajit tou studenou utěrkou, studeným ručíkem, nebo rovnou strčit ty ruce pod tu sprchu, pod ten koutek ty studený vody a chladit. Jo. Důležitý je, my říkáme zhruba tak 15-20 minut chladit, ale pak už tolik ne, aby nedošlo k podchlazní toho organismu. Je potřeba si uvědomit, že u popáleninového zranění, u popáleninového úrazu vlastně je poraněná kůže, který je vlastně velký kožní kryt. Já to vždycky přirovnávám k tomu, když děláš maso v alobalu s bramborama v troubě a potřebuješ vědět, že je hotový, tak to vyndáš, že jo, a ten alobal potřebuješ otevřít. Ano. A teď si z té kapsy to horko, že jo. Deven. A lidský tělo je vlastně, musíme mít určitou provozní teplotu, jo, a vlastně to je ohromná rána, ohromná díra, jako otevřený ten alobal v té kapse, a vlastně ten člověk ztrácí strašně moc tělesné teploty, jo, a zároveň vlastně i té, když to řeknu, plazmy a vlastně tam hypovolemický popáleninový šok, jo, to, co je ve složitá medicína, ale důležitý je vlastně, když to řeknu, abych to zjednodušil, chladit a zavolat. A to je všechno. Dávám třeba nějak víc pít nebo něco takového, ne, čekám. Určitě v první pomoci nepít, nejíst, jo. V téhle první pomoci. V téhle první pomoci, o těch popáleninách, o těch popáleninách. No a počkej, a vy přijedete za jak dlouho? Tak záleží, jak je to místo daleko. No. Samozřejmě, že když je to někde v centru, tak taký medián, jak my říkáme, tak je zhruba kolem těch 8 až 14 minut do centra z té výjezdové základny. Podle zákona máme, my tomu říkáme podle plánu plošného pokrytí a té výjezdovosti, tak se říká pro laickou veřejnost, že do 20 minut bychom měli být na místě. Jo. Tak to je akorát to chlazení. A to splňujeme. Pak teda přijedeš ty, dáš nějakou injekci na bolest nebo něco takového? Tak určitě důležitý, popáleniny strašně bolí. Jo. Strašně bolí, bolí vlastně ty první stupně, druhý stupně, jo, my to ještě rozdělujeme, ty třetí stupně dneska, to už je vlastně to zuhelnatělí, to většinou nebolí, to už je mrtvý, to maso, to je vlastně propečený, jo, hodně. Takže ty první a druhý stupně bolej strašně moc, jsou ty puchejře a tohleto. Takže důležitý je vždycky dostatečná analgézia, analgosedace, to znamená léky proti bolesti a zejména u těch dětí i léky jako na sklidnění. Jo. To dítě prožívá ohromnou bolest stejně, tak to prožívá ten dospělák, ale u toho dítě to je to ještě víc. No a tak teda přijedou do nemocnice k tobě, Prokope, a co ty teda? Tam záleží ještě na tom, jak to dítě, když teda budeme zůstávat u toho dítěte, jak je popálený, protože nemůžu vyloučit, že takovýhle dítě, když jsme na nějaký grilovačce, to dítě se skutečně popálí buď hodně na špatném místě nebo hluboko, ať hodně plochou nebo hodně zuhelnatěním, jak říkal Prokop, tak se taky může stát, že se třeba buď projede nebo proletí do popáleninového centra. U dětí dáváme vysokou prioritu tomu, aby byly ošetřeny centralizovaně, aby se o ně postaral skutečně odborník na popálení. Takže zrovna u tohohle konkrétního úrazu se může stát, že se to dítě octne v Čechách v Praze, v jiných městech, v jiných popáleninových centrech, ale z celých Čech víceméně se dostane do Prahy a tam se mu budou věnovat lidi, kteří s těma popáleninama umějí. Když jsou to, řekl bych, drobnější popálení, skutečně něco, co zvládne ušetřit každá okresní nemocnice, tak se o něj postarají pediatři, případně chirurgové, pokud by byla časem nutná nějaká jako chirurgická úprava. Já jako rodič můžu jet s dítětem v záchrance nebo letět vrtulníkem? Jak ono to je? Tak teďka prošel zákon, že můžu být v nemocnici tak, s dítětem. My samozřejmě máš jako rodič právo být přítomná určitě tomu transportu, na druhou stranu je vždycky důležité zvážit ten zdravotní stav, to ohrožení a tu péči, kterou my poskytujeme v tu chvíli v té sanice nebo v tom vrtulníku tomu dítěti. Jo? Ono v tom vrtulníku tolik místa toho zase není, abychom tam mohli vzít tebe jako maminku a letět rovnou do Prahy s tebou. Takže maminko vždycky poučíme s tatínkem, to dítě je vlastně uspané, to dítě má léky proti bolesti, vlastně v tu chvíli vlastně je v narkóze, když to řeknu, uspané, má léky na tišení bolesti, má léky, které potřebuje v rámci toho popáleninového šoku a my rychle spěcháme tím vrtulníkem do Prahy.
a ty jako maminka pak vlastně přijíždíš vlastně na Královské Vinohrady za tím svým dítětem. Jo, ale kluci, jo, znáte to, těch rodiče jsou občas hysteričtější než jim dráhle, já to úplně chápu. Ale to je to samé i v té sanitce, vždycky záleží na tom zdravotním stavu, na té dynamice, a pokud to ten zdravotní stav umožní, jo, tak tě sebou vezmem. Jo, pro to dítě je to ohromný benefit. Na druhou stranu, ale pak, když se, nedej bože, ten zdravotní stav nějak víc jako pokazí, víc se to prohloubí, jsou tam nějaké komplikace, tak v tu chvíli my tam potřebujeme v té sanitce zastavit, začít pracovat, začít tam něco dělat s tím dítětem. Jo. A ono se říká, že dneska by i rodič měl být přítomen resuscitaci svých dětí. Já si myslím, že je to také dobře, aby pak jako, že lepší vnímá ten děj, co se vlastně děje, že vidí, že se opravdu, že bojujeme o ty životy těch dětí a my o ně vždycky budeme bojovat, ale zároveň zase je potřeba si uvědomit ten prostor v té sanitce, jo, že to není takhle tady takovýhle krásný sál, jo, kde se všichni vejdeme, ale že to opravdu je stísněný prostor a teď tam opravdu jsem já, je tam se mnou doktor, jo, lékař, další kolega, a teď tam prostě kolem těch nosítek, kde máme toho zraněného dítě nebo nemocné dítě, se opravdu musíme pohybovat s těma všema přístrojem a pomůckama a potřebujeme tam začít opravdu dál dělat tu naši urgentní medicínu. Je důležité, abychom si my rodiče uvědomili, že v okamžiku, kdy prostě jde o život našeho dítěte a my bychom tam mohli překážet, tak prostě vám dát jako dostatečný prostor. Tak dejte nám tu důvěru opravdu a my vždycky budeme bojovat. A myslím si, že kdykoliv ta možnost jenom trochu je, tak samozřejmě je to na zvážení šéfa té výjezdové skupiny, ale určitě není ničím cílem omezovat práva rodičů. Ne, to určitě, jako, ne. Určitě ne. Já opravdu, pokud třeba vezu nemocné dítě nebo nějakým způsobem zraněné dítě, které je opravdu nějakým způsobem stabilizované, tak beru sebou vždycky toho rodiče. Je to opravdu benefit i pro mě, protože získám i dostatečně validní informace o tom ději, co se stalo, jak ten úraz stal, protože záleží jaké na věku toho dítěte, na vyzrálosti, co je mi schopné říct. A zároveň ten rodič je takový ten uklidňující faktor, jo, pro to dítě, že je tam s ním, zejména, že jsou to ty malé děti, ten předškolní věk, školkový nebo i ty menší. Když teda jde o utonutí, tak předpokládám, že bude probíhat resuscitace. My si ji ukážeme, jo? Až skončíme, tak my vám ukážeme přesně, jak se to dělá. Vy jste sami rodiče? Ano. Ne. A Prokope, malý Prokope, takový jejich vorek, velký a malý Prokop, abyste si nemysleli, že jsem na ně takhle jako přidrazila. Malý Prokope, a co ty jako zakazuješ dítěti dělat? Co tak jako záchranář fakt nedovolíš? Trampolína je povolená u vás doma? No tak vzhledem k tomu, že mému synovi je 15 měsíců, tak já jsem teď v tom období, tam nechoď, sem půjdem, tímhle směrem půjdem. Nehoupej se v tom, jo, samozřejmě manželka mi říká, nemůžeš mu říkat takové ty jako nedělej to s úsměvem na tváři a milým hlasem, jo, což já taky jako vnímám taky to jako nedělej to, jo, tohleto, že to opravdu musí být kolikrát jako ráznější, jako by ten důraz na to ne, jo, no. Takže manželka se mi kolikrát směje jako rodiče, že jo, když mě vidí, já říkám, ne, Jáchyme, ne, jo, ono to zní jako, to není vůbec jako taky ten rodičovský, jo, jako ono, možná je to i tím věkem, jo, ale zase já si to prostě užívám. Teď ale už zhruba za 6 měsíců si myslím, že tak jako ty herniny a trampolíny budou, takže dovolíš to? Tak no, samozřejmě, co se týká trampolíny, tak já jsem zastáncem toho, ano, trampolína na jednu stranu dobře, ale opravdu bude tam sám. Ono kolikrát právě těch spousta závažných úrazů se stává proto, že v těch trampolínách, na těch zahradách nebo i v těch centrech, kde ty trampolíny jsou, je tam na té, když to řeknu, na té podložce, na té trampolíně je v jednu chvíli hodně dětí. No, teď oni tam na sebe skáčou, že? A ty úrazy se stávají, že on do něj strčí, ono strčí nohu mezi ty vlastně ty pružiny, nebo to dítě spadne na to druhé dítě, jsou to nekoordinované pády, kde to ještě odpruží, takže opravdu dochází tam k závažným zlomeninám, luxacím, vykloubeninám, jo, zbytečným úrazům. Takže pokud si tam bude chtít jako poskákat, tak zatím, já si myslím, že i za půl roku bude zatím v takém tom jako pohoupávání. No, tam to uvidí. Uvidíme. To bude možná motorová myš, jako aspoň jestli, co znám z domova. Mí kolegové, co mě znají, že jo, a rodina, tak já jsem taky takový křeček zrychlený, tak jestli bude po mně, tak se mám na co těší. Takový ty chemikálie a tak to máš schovaný v bytě, předpokládám velmi dobře. To máme schovaný, samozřejmě. Teď budeme ještě nějakým způsobem vymýšlet, protože jsme zjistili, že už si dokáže otevřít třeba skřínku pod
televizí tohleto, že objevuje, no. Jako, takže budeme nějakým způsobem ještě uspůsobovat a přizpůsobovat to bydlení právě. To je taky apeluju na rodiče, opravdu, jak jsi říkala, ty chemikálie, opravdu prací prostředky, čistící prostředky, dát to vlastně z dosahu těch dětí. Teď je zrovna ten náš, je zrovna ve věku, kdy všechno objevuje, všechno chce vidět. Hlavně to musí ochutnat. Tak všechno si strkají do pusy. Přímě, já ty děcka podezírám z toho, že se malinko chtějí jako trýznit nebo zabít, jo? Že prostě jako je fakt divný padat třeba jako z vejšky na hlavu, ale jim to přijde za strašně zábavný, jo? Nebo ochutnat něco, co fakt jako na první pohled je divný. Ale to je takový můj jako to dojem. To je to poznávání toho světa. No. No počkej, a když se tohle to stane a moje dítě ochutná něco, co fakt jako nevím, sežere tabletu do myčky třeba, co mám dělat? No, zavolat. Určitě, jo. K nám. Zavolat a v žádném případě nevyvolávat zvracení. Aha. Určitě nevyvolávat zvracení. Já bych v tuhle chvíli dal tomu dítěti napít čistý studený vody, abych nějakým způsobem jakoby nařadil tu škodlivou látku, která tam je. A zavolat k nám na záchranku a odvezem tě i s malým dítětem na dětské oddělení. Vyjeli jste třeba i k něčemu, co bylo až jako banální? Jakože vám přišlo, no tak to si ze mě děláš srandu, že jsi mě zavolal. Já to zkusím z lepší stránky, protože když vyjíždí do terénu lékař, tak by mělo projít na dispečinku nějaké triážování toho výjezdu. Někdo, já nechci říkat ty, prostě někdo volá, že má nějaký problém, ten dispečer, ten operátor si to poslechne, snaží se v tom zorientovat a rozhodne se, jestli ten výjezd v uvozovkách obstará jenom, to říkám opravdu ve velkých uvozovkách, jenom záchranářská posádka, v Praze jsou to ty velký auta. Jo. A nebo jestli je nutný tam poslat i doktora. V Praze, jak říkal Prokop, to jsou ty menší auta. A nutno říct, že ty dispečery odvádějí neskutečnou práci a tu triáž dělají dost často velmi kvalitně. Tudíž já jako lékař se do terénu k absolutním banalitám dostávám určitě mnohem míň, ale mnohem míň, než Prokop, který tam přijede jako ten první nebo ten častější záchranář. Já jsem právě třeba slyšela tvýho kolegu v jednom rozhovoru říkat, že vyjel kvůli tomu, že ten člověk měl spáleniny od sluníčka. Jako, je to možný? Děje se to ještě? Nebo... Děje se spousta věcí. Jo, jakože si vás zavolá člověk, že prostě nemá krém, se spálil? To já jsem přímo nezažil, já jsem zažil jinou kuriózní příhodu, že si mě zavolal pacient asi v mém věku, jo, bylo to v noci, někdy v ranních hodinách, že má nějaký potíže zdravotní, tak jsem tam přijel. Říkám si, on je na tom pomalu líp, jak já v uvozovkách tu chvíli o tu noční směnu. No a jeho největší problém byl, že prostě, protože to bylo vlastně z pondělka na úterý v noci, je to teda několik let zpátky, a on měl být v pondělí, snad měl jít na pracák a nějak tam nedošel, protože zrovna byl opilej, jo, tak potřeboval neschopenku vypsat, jako, ale už jako od neděle. Ne. Jo, jako, že mu, tak to jsem řekl, že mu opravdu neschopenku nevypíšu. A já na záchrance určitě ne, že to musí za praktikem. Jo. No a pak, ale když jsem si ho vyšetřil dál a víc, tak jsem opravdu jako zjistil, že tam něco má, jako, no, nějaký náznak, že něco prodělal, tak říkám, že ho přece jenom do nemocnice odvezu. No a ono se pak potvrdilo, že opravdu něco prodělal. Jo, tak jak se říkalo, co myslíte? Měl ho tam, sice staršího data, prodělanej, prošlej, jo, ale takového pacienta já doma nenechám. No. Ty jo, tak to mě vlastně štěstí, že takhle jako v tím neschopenku, promiň, ale... Takže to nebyla banalita. No, první to tak vypadá, ano, já mu vlastně zachránil život, možná. Prosím vás, pojďme si říct, co a jak dělat teďka při těch jakoby nejběžnějších úrazech, kdy třeba volat záchranku, jako kdy neruším. Tak já bych to asi upravil ještě trošičku jinak. V případě, že máš zdravotní potíže, nebo jsi nemocná, jsi zraněná, nebo... Máš zdravotní potíže a sama nevíš, jestli je to na záchranku, nebo jestli máš jít sama na pohotovost. Důležitý je zavolat. Zavolat k nám na 155, stačí poradit. My říkáme, že ne každé zavolání na 155 znamená výjezd té sanitky. Dokážeme ti poradit, co bereš za léky, ať si je vezmeš, jo, nebo ať jdeš za praktikem. Jo, takže jo, nebát se zavolat na 155 ne, a nebát se poradit. Jo? Čímž to zase nechceme říkat, aby tam lidi volali, jako, že jo, pořád. To tím vůbec nechceme říct. Tak určitě ne. Ne, když máte... No, to by mi dali kolegové. Aktuální zdravotní problém, se kterým si nevíte rady, který máte pocit, že nemůže počkat, tak to rozhodně je lepší zavolat, to je ta než situace. Prostě... Takhle, to je to nějaký náhlý stav, prostě teď je to prostě... No,
tak zavolám a prostě, jo, a já říkám, že záchranky, my bychom primárně měli opravdu řešit ty pacienty, kde opravdu je ohrožení toho života a zdraví a bezprostřední ohrožení toho života a zdraví, kde hrozí to selhání ty základní životní, jedné z těch základních životních funkcí, kde opravdu budeme bojovat o ty vteřiny, o ty minuty těch lidských životů. Abychom nemuseli volat, měli bychom mít sebou doma nějakou lékárničku, která nám pomůže řešit ty jako aktuální problémy. Co v té lékárničce teda budeme mít? Určitě domácí lékárničce podle věkové kategorie, když to bude lékárnička dospělých lidí, kteří nemají svoji chronickou medikaci, tam samozřejmě trvá apelu na to, aby lidi měli, pokud něco berou pravidelně od svého lékaře, předepsanou medikaci, tak aby to měli doma dostatek, aby se nestalo to, že v sobotu večer jim něco dojde. Jasně. To je jeden apel. A pokud nemají nic takhle chronicky předepsaného, co by měli brát, tak určitě základní léky na bolest. Všechno, co budu jmenovat, je volně prodejné. Nic si nenecháváme, nic nikomu nepředepíšeme jakože do zásoby. To nedává smysl, to prostě ne. Běžné léky jsou volně prodejné, takže léky na proti bolesti, léky na snížení teploty, což dost často jde ruku v ruce, je to ten stejný lék třeba. Asi na nějaké zažívací obtíže, a to si myslím, že doma se nikdy nestratí. Volně prodejné léky proti alergii, pokud s tím máme nějaký problém a nemáme žádné předepsané. A na co jsem zapomněl. A to si kolem a kolem myslím, že asi by mohlo skoro i stačit. Nějaké kapky do očí, když člověku něco spadne do oka, aby si to oko mohlo nějaký vykáhnout. A pak samozřejmě náplasti, když budu mít doma nějaký obvaz, abych třeba buď něco zakryl nebo znehybnil, tak pak už jsem se asi o sebe postaral tak základně sám. Jo, myslím, že ještě nějakou dezinfekci. Na to jsem zapomněl, na ty manuální věci. Tak to si stačí možná slivovice, ne? Nebo... To úplně... Já to se právě chci zeptat na ty alternativní způsoby, protože si myslím, že vy budete umět velmi dobře improvizovat, že třeba v okamžiku, kdy nemám antipyretika na horečku u svého dítěte, jak můžu tu teplotu dát dolů? Chladit. Zase chladit. Ale zase ano, s nějakou mírou, ideálně po konzultaci s lékařem, protože když řekneme chladit, tak já pořád mám v hlavě svoje učitele pediatrie na fakultě, kdy by řekli, ale dítě se velmi snadno podchladí. Takže nerad bych z toho udělal to, aby jsme řekli chladit a najednou někdo dá svoje dítě s teplotou do vany se studenou vodou a může ho významně poškodit, jako neřkuli ho zabít. Takže po konzultaci se svým lékařem, s praktikem pro děti nebo s pediatrem, tak se domluví na tom, hele, moje dítě má takovouhle teplotu, je výpadek antipyretik, tak můžete dělat tohle, ale nějak racionálně. A když hledat zdroje, tak prostě nějaký... jak to říct, jako důvěryhodný. Nepoužívat každý první googlový odkaz, který tam na mě vyskočí. Občas bych mohl třeba někomu ublížit. Tak to víš. No. Všichni jsme Google pacienti. Většina z nás si jako rádi googlujou, co dělá. Lékařská fakulta Google je to je ten štěstí. To je absolventu. A to dávám Prokopovi za pravdu, protože kolikrát i nám se ve výjezdech stává, že my přijedeme k nějakému pacientovi a my ho vyšetřujeme, že on nám říká, já vím, co mi, já jsem to teď našel na Google, než jste přijeli. Já mám určitě to a to. Tak proč jste nás volali, když to víte, tak se zalečte. Jak říkal Prokop, u těch dětí s těma horečkama, když to bude třeba v noci, nefunguje ten praktik, tak zavolat k nám, my poradíme. My se poradíme. Určitě se nebát jako opravdu těch vážných stavech. A když se bavíme o těch horečkách u těch malých dětí, tak já bych řešil horečku až nad 38,5. Jo, nebo nad 38,5. Samozřejmě nebezpečné jsou ty horečky u těch malých dětí 39 a výš. Jo. Dobře. Jinak normálně ta zvýšená teplota, jo, to je velká chyba rodičů, že to dítě má zvýšenou teplotu a oni už začínají chladit nebo podávat ty sirupy na snížení horečky, ale opravdu ty sirupy nebo ty léky jsou opravdu na horečku a horečka je definovaná 38,1 a výše. Jo. Dobře, ještě v létě úpaly úžehy. To je docela jako častý. Co s tím? No v podstatě, ať už to pojmenujeme jakkoliv, vždycky půjde o to, aby ten člověk nebyl dál vystavený tomu zdroji tepla, případně toho záření. Jedno záření, jedno teplo, výsledek je ale vždycky stejný. Ten organismus se, řekněme, přehřeje, lomeno, bylo na něj působeno takovou silou energetickou, že si s tím neumí poradit. Dějou se víceméně takový
procesy, které vedou k tomu, že je nám blbě, ztrácíme vědomí, blbě se nám, je nám blbě, tečka. No. A nebo řešením je pryč z toho tepla, pryč z toho sluníčka, pít, hlídat ty lidi a případně si zavolat o pomoc. Ono to zase tak náročný není. Dobrý je to, aby to nenastalo. Dobrý je, aby se tyhle situace vůbec neděly. No jo, no. Takže dáváme pozor na grily, dáváme pozor na chemikálie, dáváme pozor na vodu. Jo? Ano. Co alkohol? To taky asi docela vyjíždíte, ne? Teďka v létě možná i víc. Tak ono, já bych řekl, že u nás v Ústeckém kraji ten alkohol jako řešíme denně. Jo. Téměř denně. Samozřejmě, že teď je konec školního roku, tak teď se k tomu, kromě těch normálních dospělých, přidají ještě ty nezletilí, kteří budou slavit konec školního roku. Alkohol je nebezpečný, že jo? Alkohol má pít až dospělý, měl by být prodejný dospělým, takže to... Bohužel občas tak nebývá, že se setkáme s tím, že nezletilý člověk nebo ten nezletilý kluk nebo i ta holka prostě jsou opilí. Tam většinou hrozí pod vlivem toho alkoholu, když jsou ty lidi opilí nebo i ty nezletí nebo nedej bože ty děti opilí, k těm nekontrolovatelným pádům a úrazům. Jo? Úrazům třeba na hlavu, opravdu může dojít k závažnému poranění toho mozku, jo? Nebo ke zlomeninám. Jo? A sám ten alkohol záleží také na množství toho alkoholu, kolik toho ty ten člověk vypije a já říkám u těch mladistvých, u těch nezletilých, tam je to opravdu hodně nebezpečný a pro Kobina zapravdu taky jednu dobu byl velký boom, že se pily právě ty energetické drinky s tím tvrdým alkoholem. Mm-hmm. Ono to dlouhou dobu nepůsobilo, člověk mohl trsat celou noc, prostě pecka party, jo, a najednou pak vody zní ten energetický nápoj a nastoupí účinky toho tvrdého alkoholu a pak to právě přichází. A nemluvím o tom, že když k tomu alkoholu přidáme ještě ten energetický drink s obsahem kofeinu, taurina, já nevím, co všechno v tom je za ty stimulans, tak jsou tací, kteří to úplně dobře nesnesou přes svoje srdíčko. Mm-hmm. Takže, i když jsou mladí. I když jsou mladí. Mm-hmm. Ono jako nikdo nevíme, než to srdce zatížíme kombinací tvrdýho alkoholu a energy drinku, což to je jako fakt takový sebepoškozování ve skleničce. To když vidím, tak je mi těch lidí opravdu hrozně líto a ta osvěta tam úplně selhává, protože na baru první, co jako vám někdo nabídne, je kombinace drahýho tvrdýho a drahýho energy drinku, že jo? Tak to je takový jako promo drink, ať už z jakýhokoliv alkoholu. No ale výsledek je stejný. My zatížíme tělo nejenom alkoholem, který musí odbourat, ale ještě tím energy drinkem. A občas to srdce nemusí zvládnout. No. K jak nejmladšímu pianovi si vyjížděl? Tak já měl asi tenkrát 12-letýho. Tak kolegové možná měli mladší, já jsem tenkrát zasahoval u toho 12-letého a to bylo takové, že vlastně tam byla partička kamarádů, že jo, tak ten starší nějakým způsobem šel, ve večerce si pořídili ten tvrdý alkohol, že jo, teď sedí v té partě a teď je tomu 12-letému bylo blbý si nedat, když tam každý ucucával z té flašky, jo, což bohužel se taky děje, že jo, ten covid nám to teď taky ukázal, že jak se sdružovaly ty party, že jo, být v partě je in, jo, na jednu stranu to člověk chápe, na druhou stranu je parta a parta, že jo. Pak dochází k těm nebezpečím, no. Hele, kluci, vy jste fakt jako Prokopové na svém místě, protože tomu evidentně rozumíte, děláte svoji práci fakt rádi a já jsem hrozně ráda, že teda se s náma podělíte o tom, co a jak dělat, protože je důležitý vědět. Ono, když víš a jsi předem připravený, tak jako možná tu situaci líp zvládneš. Všechno uvidíme v pořadu Prokopni to, který v tuhle chvíli na YouTube a jde na lifey.cz. Co byste ještě o tom pořadu řekli, jak byste naše divačky nalákali? Asi tak, a na tom jsme se shodli, že občas, a neříkáme to, jsme třeba na některý lidi trošku naštvaný, že neví, co mají dělat. Jenomže v zápětí nám dochází a proto jsme se do tohohle pořadu pustili, že nemůžeme se zlobit na někoho, kdo se neměl nikdy šanci to dozvědět, jak to má udělat. Mm-hmm. Že jako nadávat nebo poučovat po bitvě, to je každý generál. To je to velmi snadný. Takže my nabízíme jednu z velmi dostupných možností, jak se třeba dozvědět právě, jak říkáš něco, jak to vyřešit líp. A takovou formou nenásilnou, jednoduchou, a pak už si o tom třeba něco dočíst. My chceme hlavně lidem ukázat, co je neříkám správně, ale co je minimálně ke zvážení, aby udělali.
A doufám, že teda i správně. Jsme zatím, co děláme, si stojíme. Tak, já bych chtěl říct, že se snažíme právě ukázat to, co je důležité, jak ten systém funguje, jak funguje systém urgentních příjmů, jak funguje systém záchranky, kdy volat, kdy nevolat. A teď se chystáme i na pár dílů, které budeme směřovat na tu první pomoc. My jsme oba dva s Prokopem lektoři první pomoci, jsme zastánci toho, že víme, že dobře poskytnutá první pomoc, laická první pomoc výrazně zvyšuje pak šanci na přežití těch nemocných a raněných. A ta výuka té první pomoci se opravdu strašně zjednodušila, změnila. My říkáme, že lepší, jak to říkáš, s tou picou? Jo, jo, že to říkám u resuscitace, ono se to nějak jako chytlo tady. Resuscitace jako pizza, lepší nějaká než žádná. Já jsem o tom jako docela přesvědčený. To se říká o sexu, protože chlapi mají takovýhle názor. To bych tomu sexu, jako přidal hned jako druhý, jo, ale jo. To už je asi jako pod odbornou úroveň. Každopádně ta první pomoc je skutečně vymyšlená s tím, aby co nejjednodušší sérií kroků se poskytlo maximální efektivnost, aby to zkrátka bylo jednoduchý. Vznikají k tomu evropská doporučení. My se jich držíme, protože nic lepšího nikdo tady na našem kontinentu nevymyslel. Takže když něco budeme říkat, tak je to evidencí podložený. Neříkáme něco, co jsme si vymysleli včera u piva. Jo. Říkáme věci, které se teďko takhle mají dělat. Aha. A nic lepšího toho času není. Takže až se na nás někdo bude dívat, nebo když se na nás někdo bude dívat, tak zkrátka, tak si to teďko... Tak to děláme. Tak to děláme v naší praxi a tak to mají lidi dělat. A pokud to nějak znají jinak, tak ať si to dělají, jak chtějí, ale my nabízíme to nejvíc aktuální. Super. Pojetí. Prokopni to. Prokopové. Prokopni to s námi. Teď mě jako napadlo, pardon, jo, ale v tom létě i vyjíždíte třeba i k nějakým sexuálním úrazům. Vyjeli jste někdy? Já zatím ještě ne. Ne? V Ústí se takhle nevyjíždí? Tak k sexuálním úrazům... Já jsem teda ne, že bych k tomu vyjel, ale přišla dívka, nebo respektive přišly dvě dívky s jedním chlapcem, přišli nám zaťumkat tenkrát na výjezdovou základnu v nočních hodinách a já to teď ani nemůžu ukázat na kameru, dívka si zakrývala ústa. Já jsem nechápal proč a ona měla luxaci. No. Takže jsem je poslal na stomatochirurgii, že jí to tam nasadí zpátky, když jsem jako se, a protože pro mě jako, že pro záchranáře i v té medicíně, proko by se taky zajímal na tom urgentním příjmu, na ten mechanismus toho úrazu, tak já jsem se zeptal jako tak mě stačil jenom pohled, jo, jak oni se na sebe podívali, pak se podívali na mě, já jsem říkal, nekomentujte to a běžte na stomatochirurgii, takže jako to byl takový jako kuriózní, takový opravdu. A to se takový... asi může stát celý rok, že pak je zase zima. Může být zmrzliny, že jo? A nebo může být zima, dlouhý večer, takže tam to je... Ty dlouhý večery, to je... To nehraje vůbec roli. A to si řekneme třeba na podzim, jo? Teď jsme řešili tohle, co tak my vám slibujeme, že na podzim se sejdeme a ještě si řekneme. Pánové, to se změnilo. Bylo by velkou ctí. Já teda doufám, že budete mít stále méně a méně práce, protože my budeme malinko šikovnější pacuši, než jsme. Ale díky moc za to, co děláte a těším se na váš pořad tady na lifey.cz. Prokopni to. Prokop Saif a Prokop Voledník. Těšilo mě. Díky moc. Díky moc za pozvání. Díky. Když se dostanete do situace, že se setkáte s člověkem, který je hodně divný, hodně se vám ta situace nelíbí a je to strašně jednoduchý, potřebujete zjistit, jestli ten člověk přivědomí. Oslovíte ho. Pane. Nereaguje na Prokopa. Na zatřesení ten člověk nereaguje. Zjistíte tudíž, že je v bezvědomí. Zakloníme mu hlavu, abychom zprůchodnili dýchací cesty a zkontrolujeme dýchání. Prokope, zkontroluj ho prosím tě 10 vteřin. Po 10 vteřinách jsme zjistili, že ten člověk nedýchá. To znamená, člověk je v bezvědomí a nedýchá. Dál zavoláte záchrannou službu na čísle 155, řeknete informace, o kterých jsme už mluvili, kde jste, kdo jste, co se tu stalo, člověk bezvědomý, bezdeší a dispečer vám řekne, abyste zahájili resuscitaci. Řekne vám, jak na to a my taky. Uprostřed hrudníku přiložíte své ruce, dlaní, tou kostěnou částí a budete stlačovat hrudník do hloubky 5-6 cm rychlostí 100 až 120 za minutu. A budete to dělat do příjezdu záchranné služby. Pokud to bude dospělý člověk, vy vyhodnotíte, že neumíte, nebo vám přijde riskantní do něj vdechovat, prosím, hlavně mačkejte. Bezvědomí nedýchá, mačky. A Prokop mačká fakt dobře. Když je to dítě, a hrozí to, že se mu ten stav stal tím, že nedýchal,
že se dusil. U dětí zahajujeme ten přístup tím, že do něj pětkrát vdechneme a podle toho, jestli jsme jeden nebo dva, poskytneme minutu resuscitace, 15 tlačení, 2 vdechy. Pokud jsme na to dva, jako my teď, já jdu volat záchrannou službu a prokop po 5 stupních vdeších, kdy obemkne pusu, zmáčkne nos, 5krát vdechne, takže se zvedne hrudník, tak bude postupovat 15 kompresí, 2 vdechy, 15 kompresí, 2 vdechy a já u toho zavolám záchranku. Je to strašně jednoduché.